Je to zástupce plemene belgické modré. Jak vidíte, nejosvalenější masné plemeno, hodně používané především pro křížení u nás a víceméně jako čistokrevné formě, nebo se s ním pracuje právě akorát v Belgii, kde ta populace je zhruba 1,5 milionu zvířat, což je zhruba asi 50% takové světové populace. Všude jinde ve světě se používá pro křížení to plemeno primárně, je chováno pro křížení s dojnými plemeny a no, samozřejmě díky tomu extrémnímu osvalení, víceméně už v první generaci právě třeba s Holštýnem už jsme schopni dostat velice zajímavě osvalené zvíře.